Cesta k tomuto stavu ale nebyla proti snahám tzv. Strategických partnerů lehká. Když byly osloveny města a obce v rámci kroměřížského okresu, některé podlehly těm nabídkám, Kroměříž ne, Kroměříž odolala. A v podstatě po těch letech nám to přineslo nejnižší cenu vody v rámci Zlínského kraje, přineslo nám to 100 miliony do infrastruktury, investic a v podstatě stále můžeme rozhodovat o těch základních otázkách, které souvisí s akciovou společností a její činností. Mezi Kroměřížskem a Zlínskem je rozdíl v cenách vody kolem 20%. A těch 20% to je vlastně Veolie, která těch 20% nevrací zpátky do vodárenství, do infrastruktury, ale nechává si na Zlínsku jako zisk. I v kroměřížském regionu mají obce z minulosti smlouvu s Veolií. Nyní hledají cestu ven. Naše situace ve VAK Kroměříž je teď velmi komplikovaná. V roce 2002 se na tehdejší vedení města, jako ostatně na několik dalších měst tady v regionu, obrátili zástupci České spořitelny s tím, že by chtěli nakoupit akcie VAKu. To nebylo možné. Vymysleli proto příkazní smlouvu. Příkazní smlouva říká, že město Chropyně jako akcionář předává výkon svých hlasovacích práv na Českou spořitelnu, že jich zavazuje, aby na valných hromadách hlasovala, a pokud jí to neumožní, tak samo sebe ještě sankcionuje. Naštěstí největší akcionář, město Kroměříž, své akcie ve VAKu uchránilo, čili tento provozní model se nepodařilo nastartovat. Poté, co jsem se dostala do funkce, jsem si smlouvy dobře prostudovala, nechala jsem si na ně zpracovat i právní rozbor, který říká, že my jsme akcionáři a my můžeme vykonávat akcionářská práva. Dále je tady rozsudek Vrchního soudu o neplatnosti smluv, podobně uzavřených, z VAKu Zlín. Čili já na základě těchto dvou právních rozborů hlasuji se všemi svými akciemi, protože se domnívám, že město Chropyně je akcionář a že je potřeba VAK Kroměříž udržet v rukou měst a obcí, aby voda byla cenově dostupná pro obyčejné občany. Znamená to v podstatě, že sice nikoli de jure, ale de facto jste z těchto smluv vystoupila? De facto ano. To je velmi moudré. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě? To škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.